Mňam, mňam. Pojď si na banánek, pojď. No takový kus si dáš, jo, prostě tě to z tebe upadne teď. No. Mňam, mňam, mňam. Menší kousky si beru. Úplně oflákaníčkem, to se beru. Mlaskání jako na líno. Klidu si to, klidu pomaličku. Staneš vodičku. Brká spokojeně, jak si brká. Hele, ne, fuj, to není tady máš banán, no ale kus. Neudusíš se tím, že ne. No, klidu si, maličký kousky si ber. Ubaštění se nemluví. Ubaštění se nemluví. Šulí. Prostě to tady. Ale to budeš pak přeplácená. Když tím pak přeplácená. Půlka banánu v čudu. Vlastně bude vonit tabáček jako banán, viď? No, už ne. Zrníčka dáme. Ale padá ti to. Víš to. Dáš velký kus. Ne, takový kus. Půl banánu si kousne naraz. No. Už nedám. Klidu si to sněz.